Představujeme Voltaren 1x denně 140 mg léčivá náplast. Tato náplast využívá unikátní patentovanou technologii a nové složení pomocných látek. Výhodou je prodloužené uvolňování léčivé látky v terapeutické dávce po dobu 24 hodin a užívání pouze 1x denně. Voltaren 1x denně 140 mg léčivá náplast je ultratenká a diskrétní. Její rozměry jsou 10x14 cm, což umožňuje komfort při pohybu. Povrch náplasti je suchý, nezanechává stopy na pokožce ani na oblečení a je zcela bez zápachu. Každá náplast je jednotlivě balená ve snadno otevíratelných zatavených sáčcích. Náplast lze používat až do konce doby expirace. Jedním z hlavních benefitů této náplasti je aplikace pouze jednou denně. To nejen zvyšuje compliance, ale také přináší cenovou výhodnost. Jednou z klíčových inovací je nový patent, který umožňuje prodloužené uvolňování léčivé látky po dobu 24 hodin. Náplast je tvořena 3 vrstvami. Nosnou vrstvou, která je z netkané polyesterové textilie, adhezivní vrstvou, což je na tlak citlivá samolepicí vrstva, a krycí vrstvou z monosilikonizovaného papíru. A jak správně náplast aplikovat? Je důležité ji přitlačit po dobu alespoň 5 sekund, aby bylo zajištěno úplné přilnutí na pokožku. Aplikuje se na čistou, odmaštěnou a suchou pokožku. Při rozhodování mezi emulgelem a náplastí záleží na situaci a preferencích pacienta. Emulgel nabízí příjemný a chladivý pocit, je vhodný k jemnému vmasírování a aplikuje se 2x denně v dávce 2 až 4 gramy, což odpovídá denní dávce 80 až 160 mg. Voltaren 1x denně 140 mg léčivá náplast naopak stačí aplikovat pouze jednou denně s dávkou 140 mg. Emulgel je ideální například večer před spaním, kdy je čas na masáž, zatímco náplast se hodí do ranního schonu díky jednoduché aplikaci, která nezanechává stopy a je bez zápachu. Zvolte pro pacienta vhodný produkt podle typu bolesti, zdravotního stavu nebo životního stylu. Topické produkty, jako Voltaren Forte Gel nebo Voltaren 1x denně 140 mg léčivá náplast, jsou vhodné pro lokální aplikaci. Systémová léčiva, například Voltaren Rapid Tobolky, zase nabízejí rychlou úlevu. Pro ty, kteří preferují přírodní řešení, je zde Volta Natura chladivý gel. Každý z těchto produktů má své specifické výhody. Náplast poskytuje pohodlí po celý den díky diskrétnosti a ultratenkému provedení. Gel proniká hluboko díky speciálnímu složení a přináší úlevu až na 12 hodin. Tobolky zajišťují rychlé vstřebávání. Přírodní gel Volta Natura chladí a sklidňuje svaly. Voltaren 1x denně 140 mg léčivá náplast přináší pohodlné řešení pro úlevu od bolesti. Díky patentované technologii zajišťuje prodloužené uvolňování účinné látky až na 24 hodin, čímž zlepšuje komfort pacienta. Je ultratenká, diskrétní a vhodná pro každodenní použití.